dubnu jsme založili s Adrianem Týmsem a Ondrou Michálem firmu Omnifish. Ondro Michály vás všechny pozdravuje, některý ho znáte. Teď se pokusím vzpomenout, co jsem chtěl říct. Jo, nějaký moto. Já jsem takovej ten příklad toho, co vykopává beznadějný projekty z bažin, pokud se rozhodnu, že nějakou naději ještě mají teda, takže nějaký takový zkušenosti mám. Určitě se nedá změnit minulost, takže určitě tady najdu spoustu lidí, kteří nadávají na Java EE, mají s ní strašlivé zkušenosti. Jak to říct, no, ve své době ona začala někdy v půlce 90. let už na těch prvních verzích Javy a byl to tehdy docela velký zlom, se kterým se svezlo dost nedostatků. Ten Sun, ty vývojáři a různé firmy, které on nakoupil nebo se nějak připojili, tak to vyvíjeli v docela šíleném tempu na z dnešního pohledu strašně mizerným hardwareu. Mělo ty aplikační servery, nebo a jestli se to od začátku vlastně jmenovalo aplikační server, dejme tomu. Mělo to obrovský nároky. Dneska na notebooku tehdy si to asi nikdo nepustil. Prostě byl třeba nějaký Spark ideálně někde za miliony koupený a na tom všechno odladit, pustit. Pustit byl, znamenalo čekat na to spoustu hodin. Čili zpětně skoro fascinující, kam až to dostali. Byť ne, že by to bylo nepoužitelné. Já bych řekl, že v podstatě jediný vítěz, který z toho vznik, je Tomcat. Do dneška hodně úspěšný je, řekl bych, i Jetty, který dneska ale je, jako vyvíjí se, ale není tam moc vývojářů, ale používá ho furt spousta firem. Podobně, abych měl skočit trošku dopředu, pač mi běží čas, že jo. Takže od roku 2005 to začalo trošku stagnovat. Sun během toho období, kdy Oracle převzal Sun, tak se Oracle pokoušel nasadit nějaký konvence, zlepšit testování, překopat to skoro od základu a podle mě skončil tak ve třetině cesty, která skončila v Glassfish 3, který, když my jsme ho zkusili nasadit po Glassfish 2, se kterým jsme byli ještě spokojeni po pár opravách, tak Glassfish 3 byl mrtvola, 4 ještě horší a 5 už nestála nic za řeč. Takže já jsem, to mohl být tak rok 2014-15, zkoušel jsem vyklonovat SVN-ko, protože Oracle už pomalu od toho utíkal. Hájil si svůj WebLogic a Glassfish začínal zkomírat, takže oni ho šoupli na veřejný SVN-ko, to bylo rozbitý, takže nešlo pomalu vytáhnout ven, trvalo to několik hodin a rozbilo se to, ale GitHubu se to povedlo. A tehdy jsem do toho začal šťouchat, pokusil jsem se poslat nějakou opravu high availability v klastru Oracle a trvalo to 3 měsíce, než to zmeržovali a ještě to během toho rozbili. Reza Rahman, protože už byl Twitter, tak já jsem začal otravovat ty lidi kolem. Reza Rahman mě nasměroval na Pajaru a za 3 týdny to tam bylo, nebo možná rychlejší. A tak jsem se tak jako natchnul pro Pajaru, do teďka tam mají někde nějaký review ode mě. Tehdy ta Pajara vypadala jako fakt, že to rozpohybuje znova, že to začnou zkvalitňovat, vylepšovat a oni se trošku pustili na to, že cokoliv zákazník chtěl, začali implementovat a často se to nedotáhlo do konce. Takže když jsem pak přišel do Pajary já, začal jsem být zase otravnej, takže nakonec jsme se rozkmotřili. No a já jsem se vrátil ke Glassfishi a ještě během Pajary jsem se stal komitrem na JPA, na Persistence API a Faces, čili kdyby někdo zakládal nějakou opravu, tak já mu ji můžu zmeržovat, když bude dost dobrá. A vrátil jsem se ke Glassfishi s tím, že ho prostě vykopem z bažin.
Ukázalo se, že Arjan už tam řádil trošku, tak Glassfish build Glassfishe trval tehdy asi 4 minuty, teď ho zbuildím za minutu 10 Mavenu, paralelizovaně, což dřív taky nešlo ani pajatře, to nejde do dneška. Když se vypnou testy, je to minuta 10, když se pustí všechny ty testy, historicky Glassfish má... Oni to stavili hodně na těch integračních testech, takže zbuildí se Glassfish, spustí se Glassfish, přenastaví se Glassfish, zrestartuje se Glassfish, něco se tam nadeployuje, pošle se jeden HTTP dotaz a zase se to vypne. To je jako testovací terorismus skoro. Toho bych se ukousal nudou, takže no... Shodou okolností já jsem tam našel nějaký testy, které byly disablovaný několik let, nebo spíš 15-20 let, a prostě jsem je opravil, takže teďka je, má Glassfish asi 4000 vlastních testů, z toho nevím, jaká část je unit testy, a je tam asi 15 testů, které se mi opravit ještě nepodařilo, možná mají naději. K tomu jsou tam ty integrační, těm jsem začal říkat armáda zombies, tak teďka umíme z Glassfishe pouštět i TCKčko, takže teď mám malou armádu zombies, ta jako moje, a pak mám velkou armádu zombies, a to je TCKčko, to běží 6 hodin, když mám hodně silný hardware, protože je postavený úplně podobnou technologií, je to strašně se v tom špatně hledá, když je něco rozbitý. Ale těch testů je dohromady kolem 40 tisíc, což jako není špatný pokrytí, nevím, jaký pokrytí kódu testy to je vůbec, jsem ještě neměřil, ale vím, jak na to. Ještě jsem se k tomu nedostal. 3 minuty, ty jo. Kam jsem se dostal? Jo. Migrace. Několik let teďka trvalo, než to Oracle předal všechno Eclipseu, i s Glassfishem, i s Javou EE. Prostě Oracle. Ne, že by s tím nechtěl mít nic mít, on tam má furt významný podíl v opravách, v takových věcech, ale už to prostě nijak negarantuje, nechává to na daci, jako vždycky, že všechno oddřou na daci. Dávají nějaký peníze, to samý IBM, Red Hat, Fujitsu, další velké firmy. Objevují se i menší firmy, Microsoft taky něco přispívá už. Takže jako postupně to nabírá tempo, je to jak vlak. Jako to, jde to strašně stuha, ale pojede to, no, asi. Je docela fascinující, že to fakt přežilo těch 15 let letargie a takového plácání. No. Dobře. Ta nadace Eclipse je docela jako vstřícná ke všem, takže jakmile jsme založili firmu, řekli jsme Eclipseu, že bychom se chtěli připojit, tak oni si od nás vzali nějaký poplatek celkem zanedbatelný, všude dali naše logo, udělali nějaký mediální výstup a tak. A vlastně my máme přidělený nějaký výkon na jejich serverech a ten my můžeme přidělovávat na projekty, které nás zajímají, které chceme prostě podpořit z toho našeho budžetu, jakoby. Je to, no, prostě to funguje nějak tak. Všechny ty pravidla jsou na webu Eclipseu, je to tam rozepsané, dá se to i číst, je to jako docela pokrok oproti tomu, co měl Oracle kdysi. Jakarta i10, minimální požadavek Java i11, vyšla v půlce září někdy, no, 23. tuším. Podporuje už Java 17, takže jsme museli vyházet různé reflexe a definice klas, který prostě Java 17 omezuje. Jsou tam ty moduly a tak víc kontrolovaný. Vzniknul nový core profile, kromě webového profilu a enterprise, tak je teďka CDIčko, kam by se měly vejít věci. Ježi, to jsem zapomněl název. No. Prostě cloudové věci, pustím Jarko a jede to. Konkurenci je nová knihovna, která by měla podporovat to, že si z aplikace zadám, že chci nějaký thread pool a z něj pouštět asynchronní operace, nebo teda asynchronní procesy, ne vlákna, ne procesy. Je tam podpora OpenID a další věci, to je na webu. Smazali se věci, které byly deprecated 20 let, takže bohužel projekty, které prostě firmy podporují 20 let, s tím, že tam tyhle zombíky mají, tak zombíci umřeli.
dál. Jo, armáda zombies v Jenkinsi. Jsem nevěděl, jak udělat screenshot, tak jsem udělal takový tron kombinaci. Glassfish 7. To bylo trošku překvapení, jako totální outsider prostě s takovým technickým dluhem a v podstatě ve třech lidech plus pomoc od jednoho kontributora z Polska a Fujitsu, který strašně štvali některé chyby, tak začali opravovat, tak jsme vlastně prošli první certifikací a jako rozdrtili jsme všechnu konkurenci. Ale jako všechny ty firmy už jsou v závěsu, takže jako já teďka si nepamatuju, jestli už se všechno jmenuje stejně WebLogic, WebSphere. Vím, že ty firmy to tam prostě zakládaly, ty issues. Funguje to jinak než u Oracle kdysi z Java EE. Prostě ta firma musela zaplatit nějaký šílený peníze a Oracle někde pustil ty testy a muselo to projít. A ty testy byly privátní, nikdo se k ním nedostal. Teďka je všechno na GitHubu, všechno je zdokumentovaný nějak a prostě je tam bash script, já si nastavím ten svůj server a pustím to proti němu a ono to vyplivne nějaký výsledek, ze kterého se pak můžu drbat hlavu. Komerční podporu Glassfish nabízí teďka dvě firmy. Jednu vlastní Gurkan Erdogu, což je ManageCat, který bydlí v Americe. Druhá jsme my, OmniFish. Existuje spousta klonů, které jsou odvozené od Glassfishe, ty v podstatě visejí na master branchi, pomáhají nám zpětně, částečně, či ani moc ne, ty se jenom vezou. Důležitá věc, Pajara není klon, tento je fork od původního Glassfishe, takže byť velká část toho kódu je podobná nebo stejná, tak to diverguje čím dál víc a už nám brzo nebudou moc vykrádat zdráky. To jsem říkal, musím rychle skončit. V Glassfishi mě děsně štvalo vždycky léta to logování, protože bylo nespolehlivý. Nelogovalo to starty a vypínání serveru, protože to byly injektované servisy a prostě, když se HKčko vyplo, tak se vyplo logování. Takže já jsem to přepsal, napsal jsem si knihovnu, kde byly v podstatě ty Glassfishi formátovače, akorát opravený, pokrytý testama. Vytřešil jsem tam různé deadlocky a race conditiony a celkově jsem to zrychlil, takže mě to už teďka fascinuje, protože jo, jedna podstatná změna ve výstupu, používám ISO 8601 formát na formátování datumu, takže jednak se to dá číst a jednak tam mám mikrosekundy, což je děsně motivující v těch logách, protože dřív, když tam člověk viděl 10 logů a byly všechny v jednu milisekundu, tak byl tak jako spokojený a teďka vidí, že je tam těch 100 mikrosekund rozdíl a najednou jenom 13 a říká si, co ten server dělal těch předtím. Takže jako dá se očekávat, že s ním pohneme. Teďka otázkou jsou zdroje. No. Embedded Glassfish jsme rozchodili díky Fujitsu, který prostě má někde zákazníka, který to zkoušel a řekl, že se mu to rozbilo, tak jsme to hned opravili. Takže jako tohle jede. No. Administrátorský rozhraní je postavený na nějakém bastlu, který se jmenuje Woodstocks, který už měl před 10 lety zemřít a to bude ještě horor ho zabít. Možná v Glassfishi 8 už nebude. Bude hezčí GUI. Oni jsou totiž, Glassfish mezi tím, Oracle mezi tím implementoval restový API a mezi tím má ještě i to starý LMI a všechno se to dá jako používat celkem dobře, akorát to admin GUI nikdo nepřepsal ještě. Testy, jo, SonarCube, ten jsem si rozchodil hned z kraje, měl jsem pokušení to pustit na Pajatře a ukázat, že Glassfish je lepší, ale radši to jsem to neudělal ještě. Checkstyle, první, co jsem udělal, bylo, že jsem zrušil tabulátory ve zdrojacích a odřezal konce řádek, takže teďka, když ubylo prostě konfliktů v Gitu, můžu jet nějakou chvíli feature branch, kde prostě totálně něco překopu, pak to meržnu o měsíc později a není z toho žádná panika jako velká. GitHub Actions, to nám teďka, to je úžasná věc, že nám teďka hlásí ve chvíli, kdy někdo založí nějaký CVčko, kritická bezpečnostní chyba, a druhý den už tam visí, jako a když zabdejtujete tohle Jarko na o verzi dál, tak to máte vytřešený, tak to zabdejtujeme a prostě jedem hned.
s PMDčkem a Sportbox jsem ještě nezačal. Líbí se mi hrozně, ironie. Všude v tom stromu, ve zdrojácích jsou takový soubory exclude XML, protože Oracle, někdo se rozhodl, že prosadí Findbox, tak zapli Findbox a pak všechno vypli. Jo. Co? Jo, co bude dál, to je poslední slide. Java i 11 je snaha přejít na nějaký roční vydávání verzí, prostě každý rok vypustit další. Vede se diskuze teďka, jestli se zůstane ještě u Java 11, my jsme proti, my chceme Java 17. A vypadá to, že budeme ve většině. No. Začíná se uklízet takový ty přesně tyhle věci, které vedou k té zpětné nekompatibilitě, kdy je tam prostě křížových mraky závislostí, který pak vaděj, nedá se to moc posouvat dopředu, všechno se furt rozbíjí, tak to by se mělo začít čistit. Jádrem by se mělo stát CDIčko, takže vlastně i injekce, vlastně trošku to inklinuje k tomu, co dělal Spring, nevím, kde je teďka Spring, nepoužíval jsem asi 8 let, ale mělo by to fungovat prostě s nás, čitelnějiš, jednodušejc. Security manager, ten má zemřít, ještě to není rozhodnutý v Javě, myslím, že v Javě 21 má zmizet, což bude náramný problém pro všechno, co bylo předtím podobně jako Java Util Logging, tam se to teda povedlo naštěstí, že to tak jako transparentně. Kdo tu používá systém Logger už? Místo Java Util Logging. Tak máte ho v JDKčku a má to konečně normální API. A můžete to naroubovat i na Simple Log4j. Takže takový ty věci, jako is logable, jsou tam ty levely trace, debug, jako mají všechny normální knihovny logovací, ne jako bývalo. On tam byl trošku overengineering v těch 90. nebo kolem roku 2000, že se to snažili udělat flexibilní hrozně a mít tam custom levely a to a většinou to je spíš překážka než řešení. No. Já musím fakt skončit, že jo. Jste si už ten zbytek stejně přečetli. Prostě teďka hlavní úkol bude sehnat peníze. Asi tak. Děkuju.